Bruslení, hry a soutěže v maskách, to a mnohem více přineslo Maškarní na ledě, které již podruhé uspořádal v neděli 19. února na zimním stadionu oddíl Kraso Mariánské Lázně. Je to pro širokou veřejnost, připravili jsme tady pro děti zase soutěže, občerstvení, sladkosti a všechno takové, proto aby si ty děti užili tu zábavu v zimě. V maskách se dostavili nejenom děti, ale také jejich dospělý doprovod. A si myslím, že účast bude časem hojná, máme to 2,5 hodiny, takže ono se to jakoby třeba ještě zvedne. Loni to vypadalo, že taky nás bude míň a pak jsme měli 140 účastníků, takže to bylo docela fajn. Snažíme se navazovat vlastně na minulý rok. Určitě jsme zvali všechny lidi, kteří rádi bruslí a jsou ochotní se převlíknout do masek, takže 100% dospělí jsou vždycky vítaní. Chtěli bychom, aby zůstala tradicí, protože Maškarní na ledě tady za poslední léta pořádáno nebylo, tak ať se aspoň drží tato tradice nějak každý rok, že si ty děti na tom ledě můžou užít. Sport spojený se zábavou nabízel pestrý program, ze kterého si každý vybral něco pro sebe. Chtěli bychom tady mít soutěže pro děti, které budou získávat ceny, věcné ceny, sladkosti. Chtěli jsme podle pak účasti a těch dětí a podle toho, kolik bude masek, vyhlásit cenu o nejhezčí masku nebo nejatraktivnější masku. Masek bylo opravdu hodně a byly nápadité. Sami se nám představili. Já mám andílka a to jsme vyrobili s maminkou. Já jsem maska Pinokio a přebravovala jsem ji s maminkou. No, tak my jsme za Fionu a Shreka, ze Shreka vlastně, že jo? Já jsem maska Geparda a přebravovala jsem ji s maminkou. Já jsem Mavis, hotelu Transylvánie. Letošní sezona pro oddíl Kraso Mariánské Lázně v březnu končí. Nás zajímalo, jaká byla. Já si myslím, že naše krasobruselská sezona byla celkem úspěšná, protože děti se ve svých kategoriích umisťovaly na celkem hezkých místech. Měli jsme první místa, měli jsme první až třetí příčky, takže ano. Některé děti, které loni ještě nejezdily volné jízdy na hudbu, tak letos už jí mají, takže se zlepšujou, snaží se, zdokonalujou se. Mám z toho radost. Zájemci o krasobruslení z řad dětí i dospělých se mohou hlásit na kontaktech oddílu Kraso Mariánské Lázně. Určitě, když budou zájemci, což jsou, protože máme každé úterý a pátek vlastně školičky, tak mohou přijít, mohou zavolat, kontakty jsou na webu, jsou na Facebooku, a vlastně všechno jim řekneme, když přijdou, není problém. Máme vlastně, bereme i dospělé, máme 3-4 dospělé osoby, kteří se učí bruslit, kteří nikdy nestáli na ledě, což je krásný, že jo, je to paráda.